Bulhary jsou mimo folklor i obcí vinařskou a proto je každý rok potřeba místní víno požehnat. Koncem roku se tedy sejdou vinaři, pan farář a v podstatě každý, kdo má onen nápoj rád a společně tuto tradici naplní. Tak je to vlastně takový, bych řekl, základ k tomu vinařství, že to víno by mělo být požehnané. Měli bychom vlastně jednu sedmičku tady otevřít, spolu s vinaři okoštovat a vypít. A ta druhá sedmička by se měla posprávnu vzít domů a zpátky nalet do té nádoby, s kam jsme to vzali, aby to víno, které je vlastně v tom sklepě, bylo požehnané. Jsou tady vína, myslím si, že od těch takových těch větších vinařů, je tady něco i z drobného, co jsou takový ti malí vinaři, jdeme tomu po 50 litrech, kteří přijdou a nechají si to víno požehnat. To je ledové. Ano, správně. Tak požehnáme i svatého Urbana. Kamarád svatého Marti. Dobře. Tak vám přeji všem dobrou chuť a dál radostné pokračování v té vaší vinařské práci. Pro úplné neznalce, proč se vůbec víno žehná? Protože je to plod lidské práce, lidských rukou a je to také boží dar. A tak chceme tu práci požehnat, aby ti, kteří jako vinaři na té vinici pracují, aby z toho měli dvojí užitek. Ten užitek, který je materiální, ale také i ten užitek duchovní. Dnes je svátek svatého Jana a ten svatý Jan, tedy aspoň podle takové, nalili mu někde víno a do toho vína také jed. On to požehnal a ten jed, zkrátka se účinek toho jedu se ztratil, se žehná to víno tedy na paměť tohoto svatého Jana, toho apoštola. Také konec konců už to víno dozrává, že už to není jenom to svatomartinské, to jsou ta první vína úplně, ale teď už by většina těch vín měla být zralá, tak proto se to víno žehná. No tak doufejme, že požehnání místním vinařům pomůže a během celého příštího roku se budeme moct těšit na skvělá vína.